Střední škola průmyslová, hotelová a zdravotnická Uherské Hradiště. Ve našich studijních a učebních oborech je vaše budoucnost. www.sspz.uh.cz Elektrotechnika je vědou, která se zabývá praktickým využitím elektrické energie. Definice oboru možná nepatří k nejlákavějším, realita je ale naštěstí mnohem barvitější. Například na Střední škole průmyslové, hotelové a zdravotnické v Uherském Hradišti jsou zájemcům k dispozici hned dva elektrotechnické obory. První se zaměřením na programovatelné automaty, druhý s důrazem na počítačové a řídící systémy. První tři roky mají žáci možnost získávat praktické znalosti a dovednosti. Kromě toho jsou ještě doprovodné předměty, které jsou ve třetím a ve čtvrtém ročníku, které umožňují studentům se naučit pracovat na pneumatických systémech, umožňují jim pracovat na zařízeních, které se nazývají mikrokontrolery. Kromě toho zde máme taky třetí a čtvrtý ročník předmět, který umožňuje práci na programovatelných automatech, jejich zapojování, oživování a programování. Samozřejmostí je čtení a kreslení elektrotechnických obvodů, osvojení základů měření i činnosti spojené s programováním a funkcí řídících systémů a počítačů. Škola svým žákům poskytuje i dostatek prostoru pro rozvoj technických dovedností a osobních zájmů. Ty se pak mohou uplatnit například v celorepublikové soutěži středoškoláků, takzvané středoškolské odborné činnosti. V loňském roce jsme měli v celostátním kole dvě práce, dva projekty. V oboru elektrotechnika jsme měli úspěšný projekt, který Petr Tomášů obhájil a získal v celostátním kole třetí místo. Střední škola průmyslová, hotelová a zdravotnická v Uherském Hradišti dlouhodobě spolupracuje s významnými firmami regionu. Mimo jiné jde například o uhersko-hradišťský Mesit, novoveskou kovovýrobu Hofmann, kunovický Evektor nebo staroměstský Ray Service. Naše firma se zabývá výrobou kabelových svazků a elektromechanických celků pro obranný a letecký průmysl. S průmyslovou školou spolupracujeme už několik let na úrovni praxí pro žáky, na úrovni předávání informací, předávání materiálů pro praktickou výuku a stojíme o absolventy střední průmyslové školy, zvlášť vybavené dobře jazykově a odborně. I když je uplatnění absolventů široké, zájem o studium technických oborů prudce klesá. Ještě v roce 2008 registrovala průmyslovka téměř 300 zájemců, v loňském roce už jen 130. Zvrátit nepříznivé statistiky se pokouší nejen škola samotná, ale také Zlínský kraj. Pomoci má například evropský projekt Centra vzdělávání, jehož hlavním cílem je popularizace přírodních věd a technických oborů, především mezi žáky základních škol. Uhersko-hradišťská průmyslovka jako partner projektu spolupracuje s 6 školami, mimo jiné třeba základní školou Upálenice v Kunovicích. Školy houfně v poslední době, nechci říct, že ruší výuku dílen, ale nemají pro ně ideální podmínky a v zásadě asi není v jejich silách vybavit školní dílnu tak, aby v ní mohli regulárně učit věci, se kterými se děti budou setkávat během života. Střední školy pro toto zázemí mají a ta výuka je jednoznačně pro děti atraktivní. Líbí se nám fakt, že ta výuka je zabezpečena tak, že při ní asistují také studenti té průmyslové školy a ta motivace těch našich děcek logicky v tomto případě stoupá. Projekt jako takový má smysl ze dvou stran. Jednak je to technické vybavení, možnost technického vybavení naší školy a našich partnerských základních škol. A jednak je to příležitost zpropagovat technické vzdělávání jako takové cestou realizace volnočasových kroužků, jak na naší škole, tak na školách základních. Z prostředků Evropské unie se nám díky realizaci tohoto projektu podařilo zakoupit 102 robotických stavebnic. Většinu z nich bude dáno do užívání těmto základním školám.